Tu chromu si chtěl koupit. A tu si můžeme koupit tady, vlastně. A zapněme se na ní úplně. Asi koupím. Je to škoda RPček, ale bude sem shop nějaký ten pátek, teďka stejně nebude, protože myslím, že teďka nebude vůbec. Takže teď koupíme tu chromu, no. Tohle schválně, jo, jestli se nám taky líbí. Tady ta, tady ta chroma je podle mě nejkrásnější. Tady ta je sice asi nejvíc rare, ale trošku svítí, jako jenom malinko. A tady ta mi přijde strašně pěkná. Asi koupíme. Nechce se mi tam házet RPčka na blbou chromu, ale asi to udělám. Děláme to. Je to tam. 300 RP chučí. Taky možnost, ale vypadá fakt pěkně. Ne, fakt moc pěkně, ten se mi líbí. Musí dát chromy, ale většinou bývají nejhezčí. Já mám rád černý chromy, no. Nemám prostě rád svítící chromy. Třeba, nevím, tady nějaký. Nebo většinou, neříkám, že vždycky, jo. Ale občas mi úplně třeba moc nemám rád bílý chromy. Snad bílou chromu si na nic nehraju. Protože to většinou takový hodně světlý a nelíbí se mi to. Třeba tohle je podle mě OK. To je podle mě pěkná chroma. To je podle mě hodně pěkná chroma. Tady bylo třeba tady hitnu tu šestku. Já mu tady něco šmajznu. Stop right there. Dobrý. Už to bude, borci. Paráda. Děkuju moc, ale asi teďka prohráváš. Ne, neprohrávám, dobrý. Pohoda, pohoda. Já bych jako nejradši chtěl dát tohle a pak, že bych se tam jako šel otočit a ani nevím, proč ten Kane tady kolem mě jako proběhl. Ale borci, já bych, ten Kane bude mít zpátky ječku, tak já tady počkám, tam se na těch killy, to je důležitější, prej jsem slyšel. Má prostě by to měl smajt, ale je to dobrý, protože naši mají na tom botu killy. Je to dobrý, já nemůžu zvát brod s diváky, mě to trhá oči, uši, uletí mi hlava za chvilku, normálně mi uletí hlava. Já musím asi dávat víc rady, nebo já nevím, tohle to se nemůže stávat přece. Tu Zoe, to by asi šlo, tak pojď Zoe, kam zase ne. Ne, stojí holka, tak ty nedávám, ale jako vůbec nemyč, ale jakože vůbec. Jakože já s tým nakoupen, jo, mám jenom cooldownovky a nemám žádný ADčka skoro, ale i tak do pytle. Pomaličku už se plazím, to podle mě stihnem, pojď, jak vylez, jako mám. Mám tě. Dobrý, to zabiju taky. Dobrý, narazil do mě omylem. Pojď s tou hrynou. Jaj, to byla škoda. Ale paráda, paráda. Vyšlo to jen tak takhle, máme to. Zapínám ghosta. Jo, aha. Tak to asi čau. Jak to mám anti-heal? Vylez. Toky, jsem přece musel dát damage. Prosím tě, já tě ne to. Dobrý. Já jsem se tak strašně bál, že ho pošoupnu a že mu bude mít kvéčko a že ho zabije a pak, že zabije i mě. Já jsem úplně si říkal, to snad není možné, to se nestane. A skoro se to stalo. Počkej, vy na tom botu nemáte klens na to TF-ko, jo. To je docela odvážný, borci. Já to hodím asi na ten top, toho Heruša. Se pušuje ten bot takhle. Budu mít ultinu, pak nás spíš jenom kosu, co byl... To byl ten šéfe. Ježišmária. Ježišmária, to bylo tak close. To bylo tak close, to když pouchám a jak, to, jak tohle to vůbec mohlo být a to. Tě Mysterio bacha, ona tě botok. Ne, to zabije oba dva. Ty kokso, tak už je dobře. Já jsem byl tak zakoukaný, že jsem nedával ani Ečko z dálky. Prostě jsem běžel a věc se tak jak lesalám. Já už tam jdu hnedka. Času dost, už jdu. Ano. Já mu to skihl. Zabijem aspoň. Borci, to nemůže takhle tahat mezi všechny potom. Máte to dobrý, couvem, couvem, couvem. Pryč, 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 máme aspoň toho draka. Zase musíme počkat s tím. Dobrý, tak to wow, nemusel jsem ani ulkit, já jsem čekal, že ona vyulkí a se nemusel vůbec nic. A dobrý, dobrý. Máme, máme, máme paráda. Teďka bude horší, že ona mě zabije asi. Já se zabiju, tak mu zabije. Ne, prostě moc chvídla. Jsou tady. Můžeme borci. A hodně nevěděla, co se děje. Wow, to bylo pěkný, šéfe, to bylo moc pěkný. To bylo mne, krásný taunty do toho. Asi bude muset risknout to, že tady nebude ten, no, ten Kane. Tady je, jo, je tady. Můžeme rychle, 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 rychle. Teďka dělejte. Dobrý, máme. Ocha bude útit. Já nemám ultinu. Já ho odpálím, dobrý. Dobrý. Dobrý, mám jít, pojď, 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 no, no stres, no stres. Tam máte, Rusy pro ní. Gragas. Gragu pojď, v klidu, nestresuj. Nazda, Grag. Šéfe, to bych asi nechodil. Já mám jenom rezisty, já nemám armory žádný. Teda, já mám jenom armory a nemám rezisty, to jsem přes něký rýsta, no. Takže to nechci fightit. Počkej, počkej, co blázni. Ježišmarja, ono to asi vyjde. Ono to určitě vyjde, jestli oni udělají tohle. Hlavně neflashuj po ní, hlavně po ní neflashuj. Tak tu ne. No tak. To je kišpuchaná, pojď sem, ty sem pojď, ty seš kamaráde podpíděnej. Tak bude ten Kane za chvilku, že už. Už OK, díky kámo, protože abych tě hantil dál, takže je lepší, když nás takhle zablokuješ a půjdeš pryč.
Dobrý, paráda za 50 ten drak. Jefe tady ne. Superino, kde byla ta Samira? Tady někde? Kane. Tu Samiru to chce. Zabít. Zabít, dvojda tam stoupit. Já ho ještě posunu, ať nemá to. Dobrý, máme ho. Nice, Barona. Nemám Smileverse, jo, jinak to víte. Vím taky ne, takže asi pohoda. No, to vás tady nechám, já si pro toho draka. Ta naše soula tu chcu. Bez souly není život. My ten top asi můžeme vzít. Oni nás ignorujou. Normálně nás budou ignorovali, že máme věžu. A ten nemá ječko, takže může mít dokonce i jiný to. Wow. Pěkný šéf, eh? Já tohle jako potřebu vzít. Co se tady děje právě? Nevím. Bude mít to ultu? Jako zrušil jsem jí ultu, no ale tím tak asi skončilo. Tím to ne! Proč jsem tam potom šel? Já jsem viděl, že to je úplná kravina. A stejně to udělám prostě. Stejně to prostě udělám vždycky. Dobrý, dobrý. Oni se budou muset backnout, hele. Oni se budou muset backnout. Někdo se bude backovat u nich. TFK je na botu. A nemá ultinu. Co tam dělá šef, šefe? Morci jsou vnete, oni pořád mají to holdra. Ježišmarja, dobrý, dobrý, že? Musí bacha. Už jim končí. Já asi zapnu hantu, ne? A jdu tu zoví. Dobrý. Já už jdu odmluvit to. Zabijem, umlátíme. Šefe. Já si říkám, že si nemyslím, že ho zabijeme, ne? Takže jen to TF. Jdeme. Jdu tam za ním skočit, nebo je to blbost. Pacha, borci, byla to blbost, no. Ach jaj. Nezbývá nic jiného, než to tady zkusit prostě takhle vzít. Nic jiného nám úplně nezbývá, dámy a pánové. Nic jiného, on to tam ještě mohl možná někomu zrušit. Mám tady hodně wavy a nemyslím si, že to bude stačit. To byla škoda, že tam ještě někdo nemohl být. Byla jako trošku šotektika. Ale já musel, já už jsem úplně prášky, já vůbec nechápu, co tady děje v té týře. Pojďte tam sypat, brci. Vidím ho tam otravuju. OK. To ani nevím, jestli chtěl, a tu vizi by to tam jako celkem chtělo, no. Pošlejte, borci. A řeknu pošlejte a v tu chvíli to všechny začaly útit a všechno. A já už jsem si říkal, oh shit, a nemáme to. Pantere, vítej, čau, čau. Jedu. To máme. Dobrý, jedna down. Tefe, bacha, my tady jsme úplně sami. Dobrý, útím, já jdu pryč od vás. Ne, flashu za mě, už jsem blázer. On tam flashu za mě, aby si ho vyhroval ještě víc, ale dobrý. S tou aškou, myslím, ty jsi normální blázer. No, musíme jít toho Graga i tu rotu, ej, normálně, what a game, dámy a pánové, what a šnicel, ještě jsem to smajtnul, my jsme to vyhráli, já to nechápu, a my jsme to zvládli, ježišmarja,